Dobrý den, vítám vás u aplikace na měření tlaku. Tato aplikace vám dokáže změřit tlak pomocí fotoaparátu a svítilny, kterou obsahuje každý Android. Nyní se podíváme, co tato aplikace umí. Jenom dodám, že jsem ve verzi zdarma, tedy nekupoval jsem si verzi za 50 korun. Tedy se podíváme i na nevýhody této aplikace zdarma. Jako první, co vidíme, je reklama. Druhá nevýhoda je, že se nedostaneme do historie měření, taky to bude chtít po vás, abyste si koupili verzi, která stojí 50 korun, tedy asi 2,5 eura. Pak můžeme odesílat, což je výhoda této aplikace a je zajímavé, že to nezakázali, ale buďme rádi. Můžete to odeslat na všechny sociální sítě, pak přes Bluetooth, Gmail, normálním e-mailem a nebo jako SMS-ku. Nyní se podíváme, jak tato aplikace měří. Když spustíme měření tímto tlačítkem, začíná nám to detekovat puls. Spustí nám to diodu a zaktivuje čočku. Nyní tam přiložíme prst. Takže prst by nám měl zakrývat jak diodu, tak čočku a začíná nám měřit. Nastavil jsem si v nastavení, aby Android měřil 15 sekund a potom vlastně výsledky ukázal, aby neměřil do nekonečna. Takže 4, 3, ztratil puls, takže znovu. Opravdu s tím prstem nemůžete pohnout, když to máte a když se vám to měří, protože jak s tím pohnete, tak Android ztratí puls. Tak 93 úderů za minutu, což je docela dost, ale myslím si, že to bude tím, jak tady mluvím, protože už to točím po několikáté. A teď tento výsledek si můžeme poslat pomocí sociálních sítí. Děkuji vám za pozornost a doufám, že se uvidíme někdy. Nashledanou.